Scháním něco, co ještě nikdo nikdy neviděl. Urania uvádí. Co je kruci tohle? Je to dinosaurus. Je roztomilý. Jmenuje se Albert. Měl bys o něm říct Vašim. Ani nápad. Nepochopili by to. Albert si vybral mě. Mám za něj odpovědnost. Můj kamarád dinosaurus. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Péďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Hugo doručovatel. Můžeš mi dát další prkno, Týno. Ještě ho nemám hotové, Bořku. Ta pila je tak tupá, že trvá celou věčnost, než to uříznu. Ano. Chtěl jsem ji už dávno nabrousit. Myslím, že to nebude nic platné, Bořku. Má už hrozně obroušené zuby. Budeš potřebovat novou. Slíbili jsme paní Trnkové, že bude mít plot hotový dnes. Ano, správně. Uděláme to jinak. Já budu řezat prkna a ty je můžeš zatloukat. Dobře, Bořku. Pro pána, měla spravdu, Týno. Ta stará pila je vážně tupá. Ahoj, Bořku, ahoj, Týno. Ahoj, Béďo. To už je čas jet domů? Ano, je, ale plot je hotový jen z poloviny. Už tedy končíte? Bohužel ano, paní Trnková. Ale hned zítra se sem vrátíme a váš plot doděláme. Víš, Micko, my bychom ten plot dodělali, kdyby ta moje pila nebyla tak tupá. Takže teď půjdu a objednám úplně novou, jenom pro Týnu. Konec konců, ona s ní pracuje mnohem víc než já. Víš, ptáčku, Bořek by vážně potřeboval novou pilu. Haló, je to železářství? Ráda bych si objednala pilu, prosím. A dovezete mi ji hned ráno? To je skvělé. Moc krát vám děkuju. To bude Týna překvapená. Zdravím tě, Hugo. Nevypadáš moc spokojeně. Jsem strašně otrávený, Vášo. Nemáš náhodou odhánět panu Okurkovi ptáky? Ale to dělám pořád. Vsadím se, že bych mohl pomáhat lidem i jinak, ale nikdo mě nikdy o nic nepožádal. Myslíš si, že umím dělat jen potíže? Ty opravdu vždycky děláš potíže. Dobře, dneska půjdu a někomu s něčím pomůžu. Však uvidíš, ty. No, nazdar. Na co čekáš, Bořku? Má mi přijít balíček, Julčo. Pan Jouza z donáškové služby už by tady s ním měl být. Aha. A co bude v tom balíčku, Bořku? Nějaký dárek? Já dárky zbožňuju. To ti povím potom, Julčo. Zvoní telefon. Haló, jste to vy, Bořku? Tady Jouza. Zdravím, pane Jouzo. Mám pro vás ten balíček. Bořku, ale rozbila se mi dodávka. Je teď v opravě, takže až do zítřka nebudu moc nic doručit. Omlouvám se. Jenže to mělo být překvapení pro Týnu. Později se tedy u vás stavím a vyzvednu si ho. Dobře, Bořku, ujednáno. Naschle, pane Jouzo. Co je tohle? Pro pána. Ahoj, Vespolek. Omlouvám se, že jdu pozdě. Čekala jsem na balíček, ale žádný nepřišel. Balíček? To je legrační. Bořek čeká... Všichni nastoupit. Máme naléhavou práci. Vítr vyvrátil strom a ten zablokoval silnici. Musíme ho jet hned odklidit. Takže ti nemůžu pomoct s tím plotem pro paní Trnkovou, Týno. To nevadí, Bořku. Tohle je naléhavější. Jsme připraveni, Bořku. Dokážem to odkrydit? Jasně, dokážem. Snad.
O, jestli nebude moje dodávka do zítřka spravená, jak ty věci doručím? To chce zase někdo vědět, co je s jeho balíčkem. Balíčky, co je potřeba doručit, jo. S tím já můžu pomoct. Speciální doručovatel Hugo vždy k službám. Počkat, když jsem šel dovnitř, tak tady byly ty pytle tři. Ten pytel je ale těžký. Není divu, že pan Jouza jezdí dodávkou. Ahoj, Hugo. Václave, co ty tady děláš? Právě jedu z trhu. Vezl jsem tam kapustu. A co děláš ty? Já doručuju pro pana Jouzu tyhle balíčky a ty mi můžeš pěkně pomoct. Hugo, myslíš, že je to dobrý nápad? Jasně, že jo. Říkal jsem ti, že pomáhám panu Jouzovi doručit tyhle balíčky. A co na to říkal pan Jouza? Že mu to nebude vadit. Ale jak budeš vědět, komu který patří? Neumíš číst? No a jediné, co pan Jouza dělá, je, že jezdí kolem a dává lidem balíčky. To taky dokážu. Tak honem, Václave. Speciální dodávka. To je ale nějak divně zabalené. Balíček pro Týnu. Balíček pro Božka. Vidíš, je to snadné. Tak a je to. Hotovo. Teď zjistím, jak to vypadá s tím balíčkem. Haló, pane Jouzo? Tady Božek. Mohl bych si teď vyzvednout ten balíček? Cože? Zmizel? Jestli ho někde objevím, zavolám vám. Naschle. Poslouchejte mě. Pan Jouza ztratil jeden ze svých pytlů. Zrovna ten, kde byl můj balíček. Beďo, pojedeš se mnou a pokusíme se ho najít. Jedem! Tak a je to, paní Trnková. Konečně hotovo. A vypadá to překrásně, Týno. Speciální dodávka. Ale... Mně děkovat nemusíte. Jsem speciální doručovatel Hugo. Ale já si objednala klobou. Ahoj, Týno. Zdravím, paní Trnková. Hledáme pytel z balíčky pana Jouzy. Neviděli jste ho? Má ho Hugo s Václavem. Odjeli tamhle tudy. Dobře. Honem, Beďo, jedem. Tak, a tohle je poslední, Václave. Vidíš, říkal jsem ti, že je to snadné. Tamhle jsou! Hugo, co to s tím pytlem vyvádíš? Pomáhám panu Jouzovi doručit balíčky. Ale všechny si je doručil nesprávným lidem. Co pak si nečetl adresy? Já to říkal, Hugo. Jen jsem se snažil nějak pomoct. Já vím, Hugo, ale teď budeš muset zase všechny ty balíčky pozbírat a odvést je zpátky do kanceláře. Dobře, Bosku. Omlouvám se, Bosku. Pak můžeš pomoct panu Jouzovi zase znovu doručit. Ale pro tentokrát těm správným lidem. Jedem, Václave. Doručovatel Hugo vždy k službám, Bosku. Ahoj, Vespolek. Bořek je tu. Našel jsi ten pytel pana Jouzy? Měl ho Hugo s Václavem. Jen se snažili trochu vypomoct. Bosku, tady je nějaký balíček. Myslím, že pro tebe. Děkuju ti, Luďo. Ale to není pro mě, to je pro Týnu. Bosku, tohle jsem našla, když jsem přišla domů. Je to adresováno tobě. Podívejte! Oba dostali balíček. To jsem zvědav, co je uvnitř. To je ta pila, co jsem objednal. Já také jednu objednala. Vlastně, Týno, já ji objednal pro tebe. Bosku, a já objednala tuhle zase pro tebe. Opravdu, no to je úžasné. Děkuju ti. Vypadá to, že Hugo přece jen udělal něco správně. Já.
Doručovatel Hugo vždy k službám. Na pořadu spolupracovali David Prachař, Marcela Kyselová, Tomáš Racek, Petr Gelnar, Eva Hrušková, Libor Terš, Otmar Francouzský, Marek Valenta, Barbora Šepková, Luděk Polivka a Iva Valentová. Vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež Česká televize 2003.